co ty v Brindleton Bay, je tam někdo, na koho máš zálus? Vás říkám, ne, ani ví, že ani ne. A když se podíváme, tenhle ten rozhovor se najednou stává sugestivním. Všichni, mé jméno je Adam Main a já vás s radostí vítám u další části z úplně nové série The Sims 4 Říše kouzel. Jedná se o novou sérii z tohohle nového herního balíčku a musím říct za sebe, že to zatím strašně moc užívám. Pokud jste neviděli předchozí části, tak vám doporučuji je sledovat. Protože se tam stalo během takové chvilky tolik hodně šílených věcí, že kdyby to bylo všechno zhrnovat, tak tady jsme epizodu a půl. Jenom čistého zhrnování, co se stalo v minulých epizodách. Co ale připomenu, co se stalo na konci, je to, že kdo jiný než, dívejte na to, Morgan dostal hovor od někoho, koho... Vlastně nevím vlastně, od koho ten hovor dostal. Nicméně v momentě, kdy zmínil, že Wes Lyles se stal kouzelníkem a člověk v telefonu nebyl z toho moc dvakrát nadšený. Jak vidíte, nikdo jiný než Rosie přichází za Morganem proto, aby se ho zeptala, proč poslední dobou všichni útočí na Wese. My to ovšem víme, proč všichni tak útočí. To je proto, že má tuhle tu kletbu duelanta. Připravte se na další duely, vyhrát bude mnohem obtížnější a nedostanete tak dobré odměny. A co to znamená taky v reálu, že náhodní simíci na něj útočí, protože si myslí, že hele, tenhle týpek, ten prostě s námi chce pořád duelovat. Jenomže jsme zjistili v minulé epizodě, nebo v předešlých epizodách, že kouzelník nemůže kouzlit neustále. Pak se přebije a hrozí mu smrt. A tak, jak tady vidíte, Rosie přichází za Morganem a říká mu prostě o tom, nicméně Morgan, jak víte, je není v rozpacích velice. A tak jenom říká, Rosie, prosím tě, já teďkom nemám čas, jo? Nicméně, pravděpodobně asi... Má nějakou kletbu na sobě. Kletby se může jednoduše zbavit. Když mu vytvoříš letvar, tak prosím, můžeš jít a tvořit. Já ti teďkom dám tady, dívej se, ať se můžeš něco přiučit, tak ti tady dám recept na letvar, ani nevím, co toho bylo. Pohotové mysli, tak se podíváme, co to znamená. Dáme se do alchemie. Tady. Letvar, který Simíkovi urychlí učení dovedností. Tak kouzelnou auru. A ukáže kouzelnou auru Simíku, nevím, co to přesně znamená. A nicméně možná, že bychom přece jenom měli zaskočit do Diagonal Alley. Co my vlastně chceme? My potřebujeme očištění od kletby. Tam ještě nějakou dobu asi budeme muset zkoumat a experimentovat s kotlem, než se nám to vůbec podaří nějakému takovému výsledku dojít. Když se ptáme na připravení lektvaru, tak vidíte, že můžeme opravdu dělat jen naplněných potřeb. Tady nám chybí zlatá rybka, tady nám chybí všechno, tady nám chybí terkes. A jak říkám, půjdeme do kouzelné uličky, abychom se podívali, co tam máme. Wes mezi tím je celkem nadšený, protože vůbec poprvé vyhrál jeden z kouzelnických duelů. Přece jenom, když na něj zaútočí někdo jiný než je Morgan, tak má mnohem větší šanci. Přece jenom i Morgan sám o sobě říkal, že je až... to je husté. Že Morgan je až překvapivě šokován tím, jakou vervou Wes jde do toho kouzlení. Nicméně náš Simík přichází za Simíkou, jež ho minulosti docela odmítla, až toho seřvala. A to proto, že je to Siminka nezbedné magie. A jak víme, ve stranější pravděpodobnosti objevil oblivu právě v této
nezbedné magie. A tak jsme, jak vidíte, u Elfabové a pokusíme se v momentě, až se s ní trošičku lépe seznámíme, tak se jí pokusíme zeptat, jestli nám tedy řekne něco více. Tak Rosie je nahoře a vaří. A snaží se experimentovat, nevím, jestli na něco přichází nebo ne. Nicméně v jejich celoživotním přání je mít kotlík. Neřekl bych, že zrovna máme na něj doma místo, a tak jsem zvědavý, co Rosie vymyslí, aby mamu přesvědčila, že si může domů přistát na ten obrovský kotel v podstatě. No, byl upřímný. Tak ty končíš s tím experimentováním a když se pozbudí do zrcadla. Je totiž dneska velice smutná. Kde jsou všichni? Hrozný svátek. Nevím, žádný hrozný svátek nebyl. Jsi taky v kozeňském centru, kde je hromada lidí. Tak celkem nechápu, kde na to přicházíš. Mohla by si ale mezi tím aspoň jít. Hele, tady máme Simíka. Zkus se ho požádat. Možná, že on ti řekne. Ano, naučení receptu na lektvar. Pojď. Možná, že on ti přece jenom řekne kraper více. Když tak zkusím potom, jak jsem říkal, skočit do uličky. A emociální stability. Ten taky bohužel nepotřebujeme. Nevadí, půjdeme hledat tady knihy. Děkujeme, že jste nám ho dal a že jste nás ho naučil. To nás sice těší. Není to ten, který zrovna aktuálně hledáme. Přicházíme tady do Diagonal Alley. Nevím, proč tomu říkám příčná lice, ale říkám... Oh god, to jsem vypadal děsivě, protože je to načtený. Tady se nakupují recepty? Knihy kouzel, ano, tady se nakupují. A pak se budeme podívat tady, co máme za... A tady? Ne, tady nepotřebujeme. Tak jo, už jde. Už jde. A už je nadšená, vidíte. Tak. On nyní umí nové kouzlo Blouznius, tak se na to podíváme. Nezbedná magie, here we go, už umíme první kouzlo. Sáhněte si Mikovi do hlavy, udělej tomu nepořádek v myšlenkách. To bude docela dost zajímavé. Co se stane, až tohleto někoho použijeme? A mohli bychom kouzelnický duel o vědomosti a následně... Oh. Už jsme tady. Kniha kouzel Kniha kouzel zuří, jo. Naučí čtenáře kouzlo, které přesvědčí dva simíky, aby se pohádali, začali se prát. A kouzlo Čmajzus. Oh můj bože. To jsou samé úžasné knihy. Tak jsem pak zvědavý. Nicméně ona to samozřejmě nekoupila pro sebe. Ona ví, komu to udělá radost. A to tady tomuhle Vesovi. A ten bude z toho nejvíc nadšený. Dobře, máme duel. Děkujeme za nákup, to jsme rádi. Oh shit, já jsem překlikl. Tak se tam jdeme podívat. Bohužel máme tady bohužel očištění od výhod a navíc tady nevidím ani nic. Hlínou žábu nepotřebujeme náhodou. Nejsem si teď úplně jistý, nicméně pro jistotu vezmeme. Pak by se teda mohla vrátit zpátky do tohoto našeho centra. Aby si teda šla hledat knihy. Tak, ty jsi ten soubor určitě prohrál. Ano. A mohl bys tedy aspoň jít podívat se po nějakých těch knihách. To přece jenom by nebylo od věci. A mrkneme se, jestli tam teda není něco, co by ses mohl naučit. Tady v téhle knihovně nic není. Jdeme do druhé knihovny. Tady to taky nevypadá, že by tam něco bylo. Mrkáme se ještě sem. A už něco našel? Našel si k samovskou sovu, tu už jednou máme, to nevadí, aspoň můžeme prodat za stovku. ty ještě hledáš. Dobře. Jsi říkala skrytou nám, no. Mezi tím doma, Cordélie, vidíte, doplňuje misku Elliotovi a volá Elliote. Kde ta kočka zatracená je? Díví se, že... To tady celý den dneska neviděla. On to je to přece jen taková hodně svobodná duše. Buď mi upřímní, nicméně to nic nemění na faktu, že je zvláštní, že tady prostě jednoduše není. Přichází do pokoje od Rosie, říká si, já na sklenici se odnesla na počítači. A to dá domičky a tak nějak se ohlíží po tom jejím pokoji. Vidíš tady má doma bylinek, motýl tady má. Všimá se taky, že Pichlounovi se nedostává dostatečně pozornosti, tak si říká, ty vogo, to by tady přišel ten klukčina.
tak Rosie je prostě úplně mimo. Já nevím, jestli se zamilovala, nebo co se sakra s ní děje. Nicméně ona tuší, ale není s tím úplně jistá. A tak se rozhodne, že půjde navštívit tu domácnost. Domácnost, kde právě žije Grace. A Cordelie přichází za Grace do pokoje a říká ahoj Grace, a Grace říká dobrý den paní a Wilhelmino, a jak se vám vede, a Grace, teda Cordelie říká, že to je perfektně, že všechno je v pořádku. Nicméně se ptá, co Rosie dneska ve škole, byl tam s ní taky, byl tam taky s ní Wes, a Grace teď tak uvažuje a říká, no, víte, paní, Wilhelmino, já jsem tam dneska z nějakého důvodu Rosie neviděla. Je to divné, ale z nějakého důvodu teďkom obecně jsem už ještě další den, když taky nebyla ve škole. A Cordelia říká, Grace, náhodou, jen tak úplně. Není kolem mě něco divného, jen nějaké špitky. A tak nějaké kouzelné aury nebo tak. A samozřejmě, že Grace ví, kam Cordelie míří. A tak jenom říká, no ani nemyslím si, že ne. Ale víte co, já si myslím, nejsem si tak úplně jistá. Asi byste se měla zeptat jí. No a tak Cordelie přichází celkem znepořízenou, že? Cordelie svého pátrání ovšem nenechává a tak klepe na ten největší dům v Glimmerbrooku. A na ten dům, kde bydlí rodina Charmových. A ne, ten název není u náhodou samozřejmě. A přichází tedy za místními smíky, jenom tady máme Daryl, nebo třeba Gemma Charmová. A v podstatě jde se jich zeptat na úplně to samé. Dobrý den, Darele. Dobrý den, paní Wilhelmino. Já vím, že je to takové blbé, ale potřebovala bych vidět náhodou Rosie a Wes, takovej klučina, čepku nosí, hnědé vlasy. Nejsou kouzelníci jako vy. Daryl říká, jo, vaši dceru jsem viděla v kouzelné říši, ona tam už je nějakou dobu, ale je pravda, že poslední dobou se tam zdržuje i s nějakým klukem. A tady Gemma říká, ten klučina, tyjo, ten je drsný, ten normálně spoutal bitvu s mudrci, on je úplně blázen, jako jo, ale očividně se mu daří dobře, jako. Jestli to takhle bude dál, tak jsem dost vyrává, kam to až dotáhne. Protože Cordelia toho neví moc o kouzlení. Ví pouze základy. Jelikož samozřejmě hodná čarodějka, jež tady v tomto domě bydlí, ale aktuálně tady není. Nikde ho tady nevidím. Jí pomohla s únikem a s, řekněme, s schováním v Glimmerbrooku. A už přichází, dívejte na to, už přichází Minerva, důchodkyně, to je ona. Nenechte se zmást tím, jak vypadá. A říká, dobrý den Minervo, ráda vás zase vidím. A Minerva říká velice podobně, že je ráda, že Cordelie opět aspoň nějaké době navštívila. A v podstatě říká, jakože ví, že Rosie a její nový kamarád Wes, který teď u ně chvíli bydlí, jsou kouzelníci a že se o ně celkem bojí. Ale jakože asi se nemá o co bát, že? A Minerva říká, tak kroutí hlavou a říká, víte, kouzla můžou být mocná a můžou být i dosti nebezpečná. Musím vám říci, že kouzelník může být ve stejném nebezpečí jako upír. Ještě dokonce více v dnešní době. A ona říká, počkejte, jak to myslíte v dnešní době? To znamená, že já se už snažím ochránit před něčím, co... A ona teďkom se do toho v podstatě vrhla po hlavě. Oh, můj bože. Cordelie v podstatě celkem zuří, ale je ráda, že to jí to Minerva řekla.
Cordelia ještě říká, já vám moc děkuji za všechno. Já vím, že je to takové hloupé, ale pokud náhodou dáte na tu moji holku pozor, a jak vidíte, Minerva říká, udělám, co je v mé moci, ale nemůžu být úplně všude. Cordelia říká, že tomu rozumí a vrací se domů, protože potřebuje probrat něco opravdu důležitého se svou dcerou. My se ale nenacházíme doma a nacházíme se v zámku, kde se dneska údajně pořádá pořádná pařba a jak vidíte, dorazil jsem i Wes a pozval nás někdo jiný než Morgan. Tady si přesně on pozval jenom Rosie a očividně jsem dorazil i Wes. To není dobrý. Je fajn vidět naše simíky, jak se zaobírají přece jenom něčím jiným, než je jenom pořád a dokola to samé. No a Wes se tady přece jenom krapet baví s Rosie. Povídá si s ní. A ptá se jí prostě, jako mluví o sobě, mluví o tom, Wes se ptá, jako jestli s někým něco má, něco vážnějšího. A tak jako nenapadně poukazuje na Morgana a ona jenom kýve hlavou a říká ne, že je nezadaná. A tady co ty v Brindleton Bay, je tam někdo, na koho máš záluz? A vás říkám, ne, ani ví, že ani ne. Aktuálně tam prostě někdo není, kdo ví, tak to. A když se podíváme, tenhle ten rozhovor se najednou stává sugestivním. Nicméně Wes se našpaní, že někdo rozbíjí sklenice. Což je samozřejmě plně pochopitelné. A tak, jak můžete vidět, za tady tohle začátečního přátelství se začíná vyvíjet krapet něco jiného. Zkusíme balící hlášku, ještě jako poslední věc a možná, že bychom měli tohleto pomalu zabalit, protože i přesto, řekněme, Rosie nechala doma vzkaz pro mámu, že vyráží ven. Máma jí píše SMSku a je docela dosti vytočená tím vším, co se dneska dozvěděla a říká, že s ní potřebuje okamžitě promluvit. A tihleti dva vcházejí do domu, nicméně Cordelia je okamžitě zastavuje, říká nikam zpátky oba dva a začíná v podstatě křičet na Rosie s tím, že říká, jak je možné, že se stala čarodějnicí. A říká, mami, ještě prosím tě, jak to víš? Já vím všechno. Myslíš, tady se něco v tohletom domě uchová nějaké tajemství? A Rosie odpovídá, no tak ty očividně umíš tajemství uchovávat dobře, před mnou ne několik let. A ona říká, teď se o to bavit nebudeme. Jde o to, že se vystavuješ v nebezpečí, když jsi kouzenice. Byla jsem se zeptat a kdo by takovou blbost dělal? Jak vidíte, ona je úplně, říká, Ježíši Kriste, nemluv radši. Wes je v tom, jak by takové třetí kolo uvozu, protože samozřejmě je taky toho součástí. Nicméně on umí udělat něco a to je blouznus. A tak to tedy udělá a začaruje. Dívejte na to. Cordelia. A Cordelia je najednou trochu mimo. Vidíte? Přestává se hádat, začíná mluvit o nějakých náhodných věcech. A Cordelia úplně říká, tak to je fajn, že jsme to vyřešili. A máma začíná prostě chodit okolo, jak vidíte. Bezcílně chodit kolem. Oh my god, jsme to udělali. Rosie říká, Ježiši Kriste, ty jsi to úplně zbláznil, ty jsi začaroval moji matku, uvědomuješ si to vůbec? A on říká, iba teď tě celou dobu jen na tebe křičela samé kraviny, ty jsi sama rozhodla, že jsi být čarodějkou. A ona říká, Ježiši, já vím, ale to moje matka, Jova, já bych to s ní nějakým způsobem vyřešila. A ne, že, já nemůžu to tady prostě teďkom vůbec řešit.
Drž se prostě od mojí rodiny dál, jako já se taky nevrtám do tvojí rodiny. To ani absolutně nevím, jestli máš, vůbec nevím, jestli říkáš pravdu o sobě, nebo tady seš jenom proto, aby ses mohl učit kouzly. A prostě on říká, víš co, jo, je to možná pravda, že tady zůstal jenom proto, abych mohl kouzlit, nicméně ty nejsi o nic moc svatější. Mě by to zajímalo, proč ty se snažíš být strašně moc kouzelnicí, když očividně tě kouzlení zas až tak moc nežere. Stojíš pořád nad tím kotlem a něco tam mícháš. A ona, jo, fajn, já jsem ti chtěla snažila pomoct, snažila jsem ti pomoci odklad běn, tak pro zajímavost, jo? No a tím tato hádka končí a my se jdeme mezi ním podívat na Kordy, která tady ještě stále naprosto bezcílně chodí a nemůžeme s ní absolutně nic dělat. Nemůžeme ji zastavit, nemůžeme ji asi odblouznosovat, nemůžeme. A máme ráno a naši simíci se probouzejí a jdou se nasnídat. A všichni se jdou nasnídat a Cordelia je trošku, ne trošku, ale trošku víc vygumovaná. Myslím, že je pro toto naprosto ideální slovo. A proto se ptám, fuj, to bude spokojit tomhle jako hnusné, tak to už nikomu nemůžu dát. Vadím. Dám ho do dřezu. A tak se tak jako nějak ptá těch dvou, co se včera stalo, já si tak nějak moc nevybavuju, počkej, bavili jsme se o kouzlení a Rosie říká, jo, ty jsi mi řekla, že víš, že jsem čarodějnice a já jsem řekla, že je to pravda, takže jo, jsem čarodějnice, máš k tomu něco co říci? A Cordelia jenom říká, no, kouzelníci mi strašně hojně pomohli, když jsem, přišel jsem nejistotě, vidíte to tady, v momentě, kdy jsem do Glimmerbrooku přicházela s tebou a ochránili nás velice pěkně, on je z toho v šoku a říká, tyvo, máma se rozpovídává o naší minulosti, takže jsem asi ráda, že jsi součástí kouzelníku. Jenom prosím tě, buď opatrná, ale jako pokud se kouzelníci nás uměli ochránit, tak z největší pravděpodobností budou umět, asi se budeš umět ochránit, takže jsem ráda. Nicméně říká, počkat, už je David, neměla být ve škole? Něco mi říká, že včera si náhodou ve škole nebyla. Ale to je určitě blbost, byla jsi včera ve škole, že ano? A Rosie říkala, tak určitě mám, Jova, kde jinde bych asi tak byla. No, a tak tady utíká do školy. A Cordelia zůstává doma. Jak říkám, je tak trošku hodně zmatená z toho všeho, co se v těch předešlých... jak tam nazvat, co se tak stalo a půjde na počítač, zaplatí účty typu okolo 5000, to je šílené. A mohla by tedy pokračovat psaní její první části čarodějných deníků. Máma píše knihu a z nějakého důvodu sama se rozhodla, že bude psát tady u vás v pokoji, což je přece jenom její pracovna říká něco Elliotovi, který tady je celou dobu s ní a říká si, prostěčka, si potřebuji najít jednu knihu. A teď se to prohlíží a říká si, moment, tohle tady předtím nebyla. A je to kniha, jak to je napsáno, kniha nuceného kamarádství. Tak ho otevírá, kouká do ní, dívejte na to, doslova do ní kouká. Na ty všechny kliky, háky, co tam je. A Simika Cordelia se chabře pokusila porozumět záhadným runám, ale tuto knihu kouzel dokáže číst pouze kouzelníci. A tak ji vrací, ale vrací ho někde jinde. Že říká, tyjo, kdo pokazil to rádio, tak objedná opravárenské služby. Kdo by mohla? Půjde zpátky psát do knihu, protože také očividně nám trošku začínají pochybit peníze na živobytí. A z nějakého důvodu nám tady klepe na dveře Grace a nevím proč. Nicméně, půjde mi pozvat, pravděpodobně se již vrátila ze školy, kdyby se možná taky mohla převlét, nevím, proč chodí v tom pyžamu celé dny. Možná, že by si mohla vzít něco, co si nosila víc za mladá, a když si ještě nebydlela v Glimmerbrooku, to se samozřejmě, ale kočka, ano, je teritoriální, to je klasika její.
Jo, což bylo samozřejmě v době, kdy ještě bydlela ve Forgotten Hollow. Více se o tom dozvíte v mé sérii, kde jsem čtyři upíři. A ona říká, jo, já se strašně moc omlouvám za tu kočku, ona je velice teritoriální, víte. A Grace říká, ne, ne, to je v pořádku, to byla moje chyba. A Grace jenom tak přichází a říká, vy víte, že kouzelníci existují, že ano. A Cordelia odpovídá, že samozřejmě, že ví. A Grace říká, že potřebuje Cordelii něco říci, ale že by to ráda udělala v soukromí, což už teďkom očividně mít nebudou. Nicméně tohle by bylo z dnešní epizody již úplně všechno. Jsem zvědavý, co má Grace dalšího na srdci, co by mohla Cordelii říci. V této epizodě jsme konečně řekli Cordy celou pravdu. Takže to je strašně fajn. Nicméně to bylo docela dosti drsné, nebudeme lhát. Doufám, že se nedozví, že byla zakouzlena, nebo doufám, že se nedozví opět o tom, jak je nebezpečné být kouzelníkem v kouzelné říši. A ještě úplně o samotě v podstatě. Především proto, před čím se jí vlastně snaží Cordelia Rosie chránit. No, nicméně, tímto nám tahle epizoda končí, jak jsem říkal, tak jsem si všiml, že stále říkám slovo nicméně. Nicméně tohle je konec, takže teď už to poslouchat nebudete muset, což je fajn. Ale i přesto vás poprosím, pokud se vám epizoda líbila, tak ji prosím hoďte dolů like, napište komentář, nebo se přihlaste k odběru. Neumím už mluvit, to znamená, že dneska natáčení bylo dosti. Mě tahle ta série strašně moc baví a doufám, že i vás, pokud ano, řekněte mi to dole, protože tak rozhodnete, kolik částí tahle ta série bude mít. Neumím česky, vidíte to. Tak se radši odpočineme od toho všeho, já se jdu dát něco dobrého jídlu, vy si taky určitě jděte vzít něco super skvělého. A jo, u dalšího dílu se na vás těším, susu.